Tady dáme, jdeme Lekla ses? Jak se mě? Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A opět tady máme nějakou hororovku. Dneska tady máme Maria. Ano. Dobře, tak ne. Je to týpka, kterou chceme najít a jsme policisti i jakoby policisti, jo? A asi nějaká švihla a mně se strašně líbí tady, jak je ta zima. Zimu nechceme, chceme už teplo, takže máme tady švihlou paní, kterou chceme najít, nebo slečnou paní, nevím. A už tohle, jo, tohle je voda. Dost divný. A my jsme teďka jako v nějakém baráku, jo. Má to kapitolu 1 a kapitolu 2. My si zahrajeme kapitolu 1 a ne, to nechci, to jsem nechtěla jít. Leaf. Jsi šla do dvojky, co? Nešla, nic jsem stála tady, mě to tam koplo. Je a já bych takhle, chtěla aha. jít pro 3 hráče. No možná můžeme klidně i pro 4, protože nás je tady fakt jako hodně. Tak jdem pro 5, jdem pro 5. Vidím tady 5, dobře. 5. Vidíš, by to taky hodilo do 4, kurňa. Vidíš, kurňa. Tak vidíš. Co s tím je? No. A menší problém vidím, že i tady to lidi jakože kope, teďka dostane 2, 1 a 0. Ano, a že by konečně se to resetovalo. No jako bylo by to celkem dobrý. Jdem tam. Jsem dobrý. Tam. Co ostatní, kdo se sem dostane? Já doufám, že Radikal tu je, i ta holka tu je, takže super, už jsme tady 4. A pět. Jsme tady všichni, kteří jsme chtěli, aby tady byli, bohužel, pardon, ostatní, ale vypadá to, že jsme tam všichni, kteří bychom tam měli být. Řekla bych, že to bude na způsob, jestli si vzpomínáte, když jsme točili k Vendovi Judy, tak něco takového. Je buď a nebo jak jsme točili, ježišmarja, jak ono se to jmenovalo, jak, no... S tím Disneym, jak tam Ježiši, bylo. Ten face. Disney, ty já takhle ti už neřeknu. Ale no. Jakoby na ten způsob, jakože prostě jakoby ta záhadná paní, tak asi očividně jaký budeme hledat, tak prej to má být děsivý, takže jsem celá natěšená. Jo, vždycky jsem si chtěla zahrát hru, který se leknu. Ježiš, no. To z první osoby zase. Ježiš, no ještě větší hnus. Lidi, okay. Maně, teďka jsem přišla na to. Že jsem, čím jsem starší, tím jsem větší posera, jo? Já musím říct, že já jsem už možná lepší, viď? No, ty jo. Okay. Navíc, jako z první osoby, jo, to všichni milujeme. A přesně všechny hry si hrajem z první osoby. Čuč na to, na ten barák, ten je fakt hnusnej. Tohle mi trošku teďka připomíná Outlast. Jo, to je pravda, no. Ale on je teda takovej hnusný, jako... Ty no. Asi si opustím, lidi, někdy. Nebo spíš bys si ho mohla zahrát. Ne, to ne, to jsem fakt jako hodně velký posera. Na to si zahrát takovouhle hru. Ale Radikal šel nějakým jiným směrem, protože zaťukal na dveře a nic se nestalo. No, oni byli takový to, jak když vezmeš za dveře v týře a oni dělají takový to, že jsou zamčený. Jo, jasně, no. Prostě... A máme i šip, že můžeš trochu běhat. Očividně to není omezené. Tady máme sloupy. Ale tady je nějaký květinec, budem zalývat květinec. Hele, klíč. Klíč máš? Mám dokonce 2, ale je stejný. Ale hlavně je, že vůbec nějaký máš, jo? I need to find a key se mi teďko tady ukázalo. Oh. Ježiš, no tak to vypadá fakt děsivě teda, ne? Že ne, jo? Chtěli byste žít někdy v takovémhle fakt jako... obrovským barákem? Spíš ne, ale mě spíš teďko přijde, že tohoto je spíš jak nějaký sanatorium. Sanatorium. Mě vždycky strašně děsí tyhle ty vozíčky. Já nevím ale... proč, ale úplně jako... Otevřel jsem dveře. Mám z toho vždycky takovou jako divný pocit. Ale kukísky, ne, to je no, pizza. Dáme si, tady máme nějaký co restaurant style, nějaký jídlo tady je. Lešení, yeah. Očividně chtějí dávat asi jiný tapety, protože tyhle ty tapety jsou jako hezký, ale ne, že bych si to dala do baráku, že jo? Hele, tady něco je prej. Co tam je? Že, já asi, nebo já nevím, jako Radikal, tady skákal jak... Jak, hele, ježiš, jo, tady knížky. Klíč. Tak mám klíč. Hele, stérký mám nějaký. Nebude to třeba tohle, tady, k tomuhle tomu, nebo budeme se muset asi vrátit? Hele, jo, hele. Dobrý. Ježišmarja. To je schodiště, co to je? Jo, tak z tohohle toho bych chtěla jednou spadnout. Mm-hmm. Umím si to představit, že vyleze to úplně nahoru. Dobře, tak jo, myslela jsem, že to je
delší nebo vyšší, nebo prostě chápeme se, že bychom šli takový třeba 10 pater. A pak byste přímo se rozpleskli tady doprostřed. No nic. Co teď? Já nevím, jakože Radikal tam furt toho jako sedí, no nesedí, stojí. Počkajte. Počkajte. Ok, máš spoustu času. Takže teďko waiting simulator, dobrý už. To má být jako bu. Nevím, čekám, kdy se právě něco jako stane. Jo, fakt to byl blázinec, Maki, tady jsou takový ty místnosti, ve kterých... Jo, taková ta pěnová podlaha, pěnové stěny a prostě... Aby se nic nestalo, že jo? Ježiš, to je hnusný tady to. No hej. Co tady? Ahoj, budeme kamarádi. Dobře, tak ne. Dobře, tak ne, jak tady řekla. Smutně. Ježiš, počkat, teďka jsem viděla, já nevím, jestli to byl nějaký film, nebo jestli to byl v rádiu, nevím. Tak jsem slyšela hlášku a to je jako z jednoho filmu, ale jako mluvil to někdo jiný, jo. A právě to je taková panenka. A právě ona mluví, jako má být jako kamarádka vaší dcery třeba, nebo tak, jo, to bylo dělané. Klíč, ho budeme dopotřebovat, klíč. Tu no, je klíč, někde. Ano, Radikal našel klíč. A tam právě ona říká, budeme kamarádi, a jak se máš ty? No, fakt děsivá. Jinak tady byla za tímhletím sklem fakt oteklá paní, nebo taková oteklá panenka, nevím. Já ji neviděl. Já jo, ale bylo to, jak kdyby to jí štípl několik tisíc voz a ona úplně natekla a udělala. Dobře. A my jdeme tady do ledničky? No, asi, jakože z ledničky jde nějaký labirint, je to fakt divný. Maki, ne, pojď. A tyhle ty tapety jsou už hezký. Jo, ty jsou pěkný. Ale taky bych si to nedala. Možná tak jako na chodobu. Já přemýšlím, že kudy, protože on šel teďko tady tudy. Maki, pojď tady za náma. Nejdu. Vlastně, že tam bude, tady nic slepá. Není. Já tě znám, tam kam ne, jdeš, byla tam je slepá ulička. No, ano, byla tam slepá ulička. Tam, kam jdeš ty, tak je vždycky slepá ulička prostě, normálka. No dobrá, tak byla to slepá ulička, no. Tady koukám na cute vlasy, hezký vlasy ze zadu a milk oblečení. To vypadá fakt jak... No nic. Kam teď? Já ale my se někam dostáváme. Ventilačka. Jsme dlouho nebyli. Ale tady můžeme taky vylíst. Spíš tam. Ne. Je zajímavý, že ta ventilačka je přímo velká. Hele, tady je C6, to určitě budeme potřebovat. D3. Kód A1. OK, C6. B9. To už jsme tady psali. Maki, B9. Maki proskoumává, co? To jsem napsal, no. Hele, jo, tady nevím, kód. Máš? No, nevím, ale... Jo, takhle, aha. OK, tak já ještě napíšu, že A1. A, jo, počkej, možná to jako Ačko je jakože jedna, takže, jako, nebo je, že jedna, jakože první A je jedna, B je 9. Už to máme. 6. Dobře, tak se nasrte. Už to otevřeli, no. A mě to trošku trvá, jo, díl než jako, chápu. A dám klíč další. Klíč, a kam jdem zase klíč? Vlastně já teďka, když jsem tak vezme, tak vlastně v této hře nic neděláme, jenom chodím za váma. A tak jakože jo, no, ale vůbec to nevadí. Mě to samozřejmě nevadí, protože ten jumpscare se stane vám, ne mě. Jakoby v podstatě... O! Asi jsme tam měli spadnout? Jo, a proč jsme sakra v nějaký, já nevím, zase jeskyní? Nevím, ale myslím si, jo, tady nějaký mužík. Myslím si, že kdybychom spadli z týhletý vejšky, tak bychom si totálně rozlámali nohy. To jo, no, Maki, tohle jo, a skončili bychom tady jako tenhle ten týpek. Jo, hele, Maki, to je mužík, jo, tamto, jo? Mužík, ano. Mužíka máš tady na tom, ale tamto je nějaký tygr, jo? Jaha, tak nevadí, ježišmarja, skákaní. To je opíčko z první osoby. Osoby, to je hnus. A jinak dole, jestli jsi z toho všimnula, je nějaký tam něco červený, bylo. Červený světlo, no. Je, ale tady je paní s křídlama. A jo, socha další. Tři, tady jo. Dáme, jdeme jedno. Lekla ses? Jak se mě? Já taky! Já jsem úplně zařval tady, ježišmarja, až jsem probudil Miu. Ale když ona byla oteklá,
Jo, ale je dobrý, že jsme se nalekli sami, protože teďko ta Roblox girl je cute napsal. Uf, já se lekla. Kam teď? Doprava nebo doleva? Kde je radikál? Počkej, já píšu, že doprava nebo doleva. A teď je radikál, já jsem mrtvej. Tak jdem za ní, jo? Dobře, jo, vypadá, já nevím. Jo, počkej, tady je to červený dole, takže je možný, že tady... To je to světlo, jak jsme tam viděli? Jo, to je láva! Ok, tak jdem dál prostě. Jo, ale asi jdeme dobře. Vypadá to na to. Teďka mám ani zabrzo zavírat oči, jestli tam někdo není. Ne, Maki, hezky se boj, jen tak dál, je dobrý, musíme tě takhle trénovat, protože jakmile, vlastně my se spolu, my dva teďko nekoukáme na žádný horory, tak ty jsi hrozně změkla, takže musíme tě trénovat aspoň v Robloxu, na jo, hororovkách. Vlastně jsem takový měkejš. Jo, slimák. Slimák. Oh, bože. Kde je radikál? Což je on šel doprava? Já bych se vsadil, že šel doprava. Dáme brm brm. Počkat, my jsme dokončili. Já si nemyslím, že už je konec. Když... No, já nevím. Jo? Je fakt konec? Jo? A my jsme tam radikála nechali. To je chudák, ježiš. Ježiši chudák. Jo, tak to bych mu nepřála. No nic, no nevím. Jo, no. Musí se nechat. Uvidíme, pokud tady dáte, kolik tady dáte lajku, tak podle toho si zahrajeme dvojku, protože, co si budeme, fakt jsem se lekla. Ale zase na jednu stranu musíš přiznat, že to byla taková odpočinková hra. A, jako jo, ale ta fakt byla taková jako napuchlá, jak kdyby ty vago, já nevím, už 3 týdny ležela tamhle na posteli a protejkala tou postelí, jo? Nebo víš, kdo byla... to byl? Utopená a už tam ležela měsíc, nebo plavala měsíc a byla jako nafouklá, jo. Dobře, hele, nepředstavujte si to sem, to, no. To byla buclatá dáma. Buclatá, ježiš, ne, chudák. Ale jo. To bylo morbidní přirovnání, ale okej, okay, no nic. Já doufám, že se vám líbilo moje leknutí, ježiš, já to nechci vidět, až to Venda bude stříhat a já tam takhle jako s těma... Jo, hele, radikál už to asi očividně buď dodělal, ale nebo se připojil znova. Jo. Bude tam mít takhle oči schovaný, jo, no tak uvidíme. No nic, mějte se krásně a čus. Čus.